Dobrý narod, no a dneska bude takovýhle menší event, no a dneska si otevřeme Lucky bloky. Bude to taková menší otevřička, tak pojďme na to. První začneme s tím Brainrot kodem. Pojď. Tak už to jede, otočím se. Dobrý, orka, to se dá. A teď bychom mohli dát tenhle takový blok. Dobrý, už to jede. No, to asi prodám. Jo, to prodávám. Tak. A potom tu máme Los Lucky Blocks, to nechceme, ještě jeden takový Lucky Block otevřeme. Pojď. Gatý to takovto, dá se. Tady něco moc jako nejde, no, nevadí. Pojďme teď asi tyhle. To bude dobrý. Jo, pozor. Dobrý. Co nám padlo? Zase. To už padlo celkem párkrát, jo. Los Tungsitos. Ale jako dobrý. Teď otevřeme tyhle normální a potom zlaté. Tak pojďme na to. A jinak, proč byste se ptali, že mám takové dobré barvy, tak byl včera event, tak já jsem na něm hrál a teď mi zase padly Los Tungsitos, ale dávají skoro 1 milion, takže to je dobrý, hele. No teď pojďme otevřít tyhle. Pojď něco dobrýho. Tak. Pitákos, ale je to aspoň něco jiné. 2 miliony, přes 2 milionů. Prostě přes 2 miliony, to je dost, hele. A ukážu vám ještě moje Brainroty nahoře. Počkejte, ukážu vám Brainroty a potom si otevřeme ještě ten poslední. Hele. Taká, že jo. Tohle, Pumpkin Spiderini, Pičana Makina dvakrát. Tohle a Kakasito Satelito a nahoře mám 2 miliony, což jako dá se, hore Guinea Boom, což je dobrý, hele, jo, takže tak. No a pojďme si jako konec tohohle videa otevřít ten poslední Lucky Block, hele. Ten nejlepší, to je ten nový spooky Lucky Block, nebo jak se jmenuje, a je dokonce Rainbow, kámo. Tak na to si koupíme něco. Třeba z tohle, aby ještě tancoval. Ne, dělám si srandu, nebude tancovat, ale pojď. Tak, hodil jsem to jen tak ze srandy, hele, a pojďme ho otevřít. OK, co to je? 2, skoro 3 mega, tak to je ještě lepší. Jo, to si dám na horní patro, hele, jo. Teda na 3, takže to je ještě lepší. To už jim dá 2,8, tohle dává asi, a tohle 2,7, takže tohle jde sem. Jo, super, a ještě je to Rainbow, což je super. No a teď pojďme dolů. Hele, okno si pro jistotu bejsku. Tak, super. A máme to tady. Jasně, máme to tady. Super. No, a to by bylo k dnešnímu videu všechno. Prostě všechno, chápete? My se uvidíme u dalšího videa. A dejte odběr, like, funkci hype a zatím čau.